Vítám vás u svého nového videa. A dneska si zahrajeme zase hru. Jo, já ty hry miluju hrát s váma hry. A tato hra se jmenuje Would You Rather, neboli chtěl bys raději. A já jsem totiž nedávno tuto hru viděla u jedné ASMR tvůrkyně. A ona to vlastně hrála na iPadu nebo na tabletu. A já jsem si řekla, že by bylo fajn to vlastně udělat s tím, že bude normálně vidět můj obličej a že vám ty příklady budu číst a že vám budu o tom normálně povídat na kameru. A mně se to moc líbilo, takže já vám dám určitě dolů do popisku videa to video, u kterého jsem se inspirovala. A jestli tu hru neznáte, tak to vůbec nevadí. Ta hra je úplně prostěhučka. Dvěma příklady, z nichž z každého si musím jeden vybrat a je schválně na výběr mezi takovejma kontrastníma příkladama, aby právě bylo těžší si vybrat. Takže já mám tady nějaké napsané, kolik jich je asi 18 a některý jsem se vymyslela a některý jsem právě převzala buď z toho videa, který je dole v popisku, a nebo i na internetu, když jsem se koukala. Takže bude to taková míchanice. A já doufám, že si tu hru zahrajete se mnou, že budete vybírat se mnou a když vás třeba něco zaujme nebo chtěli byste se k něčemu vyjádřit, tak dolů do komentářů, prosím. Moc dobře víte, jak se s váma ráda povídám skrze komentáře, takže určitě mi napište nebo mi určitě napište, co jste si vybrali vy. A ještě nechci zapomenout, vidíte tady tyhle ty dvě moje společnice. Meridu Kráčmerovou už určitě znáte. A přibyla k ní nová kamarádka, Žovinka Muchomůrečná. Já nevím, jestli to vidíte, ale oni se už drží za ruce. Krásně si sedli. Řekla bych, že to bude velice silný kamarádství a přátelství. Takže tyto dvě krásotinky tady se mnou dneska budou a asi na to rovnou jdeme, protože já se docela těším. Jo, a ještě chci zmínit, že já jsem schválně, když jsem si to vypisovala a přemýšlela, který dva příklady si vlastně zapíšu, tak já jsem schválně nad tím nepřemýšlela právě, aby to bylo pro mě taky takový nový jako pro vás, takže první příklad. Chtěl bys být nebo chtěla bys být raději slepá nebo hluchá? No, to je dost těžký, samozřejmě. Když nad tím přemýšlím, tak asi hluchá, protože představa, že vlastně už nikdy nic neuvidím, ve mně vyvolává dost silnou úzkost, takže radši bych na svět asi
a být bohatá. Možná to bude znít... Já to řeknu úplně na rovinu. Prostě já bych klidně byla už v 60 a bohatá, protože mě by vlastně vůbec nevadilo, když už bych byla stará. Víte co? A navíc, když byste si vybrali tu první možnost, že by vám bylo 20 a nic byste neměli, tak tu si samozřejmě vybere strašně moc lidí, protože vy k tomu bohatství vlastně od svých 20 fut můžete dojít, jo. Ale já chci klid, být zabezpečená a myslím si, že ještě by určitě bylo super, kdybych v těch 60 samozřejmě byla zdravá, jo. Ale to tam není řečený, ale stejně beru 60 a bohatá. Teď mám tady opět trošičku fantazína. Chtěli byste raději umět cestovat do minulosti nebo umět cestovat do budoucnosti? Jako samozřejmě brala bych obě věci, jo, o tom žádná, ale já bych asi oželela tu budoucnost, jo, že jako já vlastně ani úplně nechci tu budoucnost vidět, jo, kvůli planetě a tak dále, takže a myslím si, že cestování do minulosti by mohlo být určitě jako zajímavý a mohli byste si vymýšlet různý století, různý konkrétní rok, kdy se co stalo, takže já si myslím, že volím tu minulost, protože my to máme jakoby takový jako romantický, jo, že jako minulost a středověk a takhle. A pak byste se dostali do minulosti a zjistili byste, jak to tam bylo doopravdy příšerný. Nebo třeba zkrátka vidět nějaký třeba určitý události, který se vám konkrétně staly, tak byste se mohli zpětně na něj podívat. Takže jo, já si myslím, že ta minulost by mohla být zajímavá. Ta budoucnost je taková děsivá, si myslím spíš, jo, že budoucnost radši přenechám jiným. Dále tu mám. Chtěli byste raději umět odezírat zertu nebo znát znakovou řeč? No, já jsem chtěla dřív umět znakovou řeč, chtěla jsem se ji naučit. A teď, když vlastně přemýšlím nad těmito dvěmi možnostmi, tak já beru asi odezírání zrtu, protože vlastně vy můžete vždycky na někoho koukat stále a takzvaně špiclovat, co si ty dva povídají. Ale víte co? Já to jako neberu jako stalking nebo takhle. Mě to prostě baví ty lidi pozorovat. Já už jsem to říkala ve videu 20 faktů o mně, že jsem takový pozorovatel a já pozoruju, aniž bych jako soudila ty lidi. Mě prostě baví na ně koukat. Baví mě sledovat, co dělají, o čem mluví. Jo. Takže z tohohle důvodu by mě to asi fascinovalo. Koukat, co si tak jako říkají. A nebo třeba bych mohla pracovat pro FBI nebo pro policii, když by potřebovali právě třeba z nějakých kamerových záznamů vyzjistit, co si dva případní zlodějíčkové nebo vrazy povídali, abych to jako rozluštila. No, takže beru umět číst certu. Další věcičku. Chtěli byste raději mít vysněnou postavu nebo vysněné znalosti? Když to vezmu logikou, rozumem, tak vy vlastně můžete si k té vysněné postavě dopomoct sami životosprávou, cvičením, jo. Je vysoká pravděpodobnost, že vlastně, když byste měli silnou vůli, když byste fakt makali, a tak si k tomu můžete dopomoct. Když to, co se týče znalostí, tak já to beru ze své vlastní zkušenosti. Já mám totiž krátkodobou paměť. A vlastně už od školy. To, co mě učitelka naučila, šlo takhle krásně zase hned ven. Jo, to samé, když jsem třeba napsala písemku, tak hned pryč. Prostě. A mě to vždycky hrozně štvalo. A proto třeba, když bych šla do AZ kvízu, tak bych se strašně strapněla, protože já opravdu nic nevím. Já si nic nevím.
zvířaty nebo raději mluvit s mrtvými lidmi? Jako ačkoliv musí být nesmírně hustý mluvit s mrtvými lidmi, tak je to vlastně jenom, řekla bych, že to je jenom taková jako chvilková radost, když byste tuhle tu schopnost měli, jo, protože by vám to vlastně ve finále asi nic nějak nedalo. Jasně, mohli byste si třeba promluvit se svými příbuznými, ale když to beru ze svýho hlediska, tak prostě mluvit se zvířaty je určitě přínosnější a zajímavější. Jo, když bych třeba mohla mluvit se svýma kočkama. Teda jako doufám, že by mi říkali hezký věci, jo. Ne, ale jako mluvit se zvířatama je určitě hrozně hustý, hrozně cool. Takže beru ty zvířata. I když samozřejmě přiznávám, že mluvit s mrtvými lidmi, jako láká mě to, ne, že ne. Ale prostě stejně beru ty zvířata. Tak, chtěli byste raději, nebo takhle, chtěli byste být schopni ovládat magii nebo žít bez internetu? Tohle je jako taky trošku pro mě jasný, protože bez ohledu na to, jak miluju magii, jak miluju kouzelnictví, jak miluju čarodějnictví, jak miluju veškerý kouzla, jak opravdu tohle mám ráda, tak nedokázala bych žít bez internetu, jo. A zkuste se na to podívat z té praktické stránky, k čemu by vám byla magie v dnešním světě, jo, k čemu by to bylo, řekněte mi to. Opravdu mě to zajímá, protože všichni víme, že každý kouzlo něco stojí. Všichni víme, že když si něco přičarujete pro svůj osobní prospěch, tak se vám to nemile vrátí, jo. Takže vy magii nemůžete používat pro svůj osobní účel. Takže vlastně k čemu to je? Když to řeknu úplně hloupě, k čemu by mi bylo, když prostě, já nevím, vyčaruju si tady oheň, jo. Neříkám, je to určitě strašně super, to jako o tom žádná, ale k čemu to bylo. Když to ten internet v dnešní době prostě podle mýho názoru, když by najednou neexistoval internet, tak začne světová apokalypsa, jo, o tom jsem o tom přesvědčena. Ale třeba by si magii mohla ten internet vyčarovat. No ale to ne, to by bylo švindlování. Musíte si vybrat tu jednu věc z toho, takže já nechci žít bez internetu. Tohle je takový milý. Chtěli byste raději vidět ze svého dítěte, aby vyrostl laskavý, hodný člověk, anebo chytrý člověk. A za mě rozhodně laskavý, hodný, jo, jako tenhle svět potřebuje lásku a potřebuje obejmutí a není nad to, když třeba je k vám někdo milej. Vzpomeňte si, kdy na vás byl někdo milonkej ze srdce, opravdu, jo, mohla to být třeba prodavačka, nebo třeba vám něco upadlo na zem a ten člověk vám pomohl a usmál se na vás cokoliv. A vy jste na to pak prostě několik třeba dní mysleli, jak to byl krásný okamžik. Takže za mě laskavost a láska jako vítězí vždycky, protože jako chytrý člověk je sice super, ale nemusí mít hodný srdce, jo. A může to být hulvát. Může to být kazy svět. Prostě láska hory přenáší. Tak. Chtěli byste mít raději schopnost se teleportovat nebo schopnost číst myšlenky? A číst myšlenky je strašně lákavá věcička. Ale nebezpečná podle mě, protože takhle, jestli dokážete uníst pravdu, co si o vás kdo myslí doopravdy, tak proč ne, jo, ale myslím si, že taková schopnost by nedělala vůbec dobrotu, naopak začali byste z toho bláznit, začali byste z toho šílat a chtěli byste, aby to už přestalo, protože
samozřejmě. Jednoznačně. Super věc, jako. Ale zase, když byste mi dali na výběr mezi teleportací a být neviditelná, tak prostě stejně beru tu neviditelnost, jo. Ta neviditelnost pro mě asi fakt vítězí. Ale z těchto dvou beru tu teleportaci. Chtěli byste, aby bylo raději pořád léto nebo zima? Já miluju zimu. A miluju, když je chladný počasí, nesnáším, když je vedro. Takže jednoznačně pro mě zimu. Ale chci zmínit takovou jako věc, že já mám ráda, teď je tady úplně brutální vítr. Ale chci říct, že já jsem vlastně nakonec ráda, že ty roční období, že se to mění, že jsou proměnlivý, protože já si tý zimy nebo podzimu pak naopak o to víc vážím, jo, že vlastně ačkoliv tu zimu miluju, jo, tak představa, že by vlastně byla skutečně pořád, celoročně, na pořád, tak samozřejmě potom by mě mohla i štvát, že jo, když to, a to bych právě jako nechtěla, jo, takže i přesto, že nesnáším, když jsem spocená, je mi vedro prostě a to je tak ohavný. Jsem nakonec ráda, že je to tak, jak to je, že si nemusím mezi těma dvojema vybírat. Ale při téhle hře musíme, takže já beru samozřejmě zimu. Teď tu mám strašně roztomilý příklad. Chtěli byste jako maslíčka raději jednorožce nebo draka? Je to roztomilý, ale je to strašně těžký. Já mám ráda oba dva safra. Tyjo, já fakt nevím. Takhle, když to vezmeme vylučovací metodou, jednorožec je nádherný, nevinný, čistý, mýtický zvíře. Mě strašně přitahuje ta jeho taková vnitřní čistota. Ono se v různě takový tý mytologii tvrdí, že jednorožec přitahuje lidi, kteří mají vlastně čisté a dobré úmysly, myslím, takže to mě hrozně baví. A že vlastně on je takovej, ale jako drak, pochopte, prostě drak, to je... Já vám to řeknu takhle, s těžkým srdcem vybírám draka, protože jsem si vzpomněla na Hry o trůny, na Daenerys, Dracarys. A já bych samozřejmě měla hodnýho draka, jo, jako nepoužívala bych ho k žádným nekalým účelům. Ale prostě jako drak, jo, můžete se na něm prostě proletět, pokud by vám to dovolil samozřejmě. Jenomže já chci toho jednorožce. Ale asi tohle ten příklad asi necháme otevřený, protože já nechci zklamat ani jednou. Chtěli byste raději přijít o chuť nebo o hmat? No, taky zajímavý. A já miluju jídlo a představa, že už jakoby neochutnám nic dobrýho, není hezká ta představa vůbec. Ale zase ten hmat, jo, jako třeba představa, že vezmu svoji kočku do náručí a nebudu jí cítit, jo, nebudu cítit ten kožíšek a tu lásku jakoby skrzení, nebo jak to říct, tak to mě trošku upí, ta představa, takže já jsem si myslela, že jako to bude jednodušší a jednodušší, ono je to těžší a těžší ty příklady. No ale víte, jak to teďkonc vezmu, já to vezmu teďkonc takhle. A když vlastně nebudu mít žádnou chuť, tak krásně zhubnu, protože budu jíst samozřejmě pouze a jenom zdravý věci. Jo, takže vlastně to se vyplatí, to je super věc. Raději bych přišla o čich. I když teda jako je to fakt těžký, ale prostě raději nebudu mít čich, než
myslím, že bych určitě brala tu neprůstřelnost, protože byste tím mohli zachránit spoustu životů a tak dále. Takže to by se určitě hodilo. Protože jak často potřebujete, nebo jak kolikrát často, tak padáte z výšky, že jo? Když to vezmu takhle, takže já asi beru tu neprůstřelnost. A normálně víte, co se mi stává ve snech, že na mě někdo míří pistolí a já k němu nebojácně jdu a říkám, no tak pojď, tak pojď. Já nikdy neuteču. Jo, nikdy se jako neschovám před vlastně tou výhruškou. A to je strašně zajímavý. A když bych vlastně teďko směla jakoby tu neprůstřelnost, tak si myslím, že bych fakt byla jako machr, jako tak pojď, tak pojď. Přijde mi to asi praktičtější, jo, protože jako já asi nepotřebuju přežít pád z výšky, protože jako k tomu se asi moc často nedostanu. Ne, že bych se dostala často k tomu, že by na mě někdo jako mířil pistolí, ale rozumíme si, prostě asi mi přijde lepší zkrátka ta neprůstřelnost. Poslední věc je taky taková ňuňu. Chtěli byste raději starou pirátskou loď nebo moderní jachtu? A to je pro mě, to je možná úplně nejjednodušší z těchto několika příkladů. Ježíši Kriste, jasně, že chci starou pirátskou loď. To je mít možnost se podívat do podpalubí a prostě co tam všechno je. Z toho úplně číží taková jako takovej příběh. Co bych asi tak dělala s moderní jachtou prostě, jo. A já si jako moderní jachtu vyložně představuju takovou tu bílou s těma luxusníma sedačkama. Možná bych ji akorát tak prodala. Ale jako pirátská loď, prostě kdo by nechtěl pirátskou loď? Človíčci, jsme u konce. Já jako fakt si moc přeju a doufám, že vás to bavilo, protože já jsem normálně měla pocit, že s váma o tom opravdu diskutuju, což je fakt zvláštní, ale jako kdybych opravdu s někým diskutovala o tom, a to mě fakt bavilo. A líbí se mi, jak ty příklady jsou, jakoby čím víc absurdnější, tím víc mě to baví. Jo, třeba jako ten jednorožec s tím drakem, nebo tak. A mě teda obecně hrozně baví jako přemýšlet o takových hloupostech, jo. No, to zase jako někdy jindy na jiný video. Pokud vás tohle video bavilo a chtěli byste další, tak vás moc poprosím o to, abyste mi napsali do komentářů různý ty nápady, různý ty příklady, jo. Já si je pak napíšu na papír a udělám z nich další takový video. To si myslím, že bude mnohem lepší, když to vlastně budu mít skutečně a vyloženě od vás, než když to budu vytahovat třeba z internetu. Já vám přeju samozřejmě se svýma kolegyňkami